Navždy ztratil v své planetě a teď bloudí všemi známými galaxiemi, aby si alespoň matně vzpomněl na její tvář. Měl se jí držet za ruku, avšak její ruka byla tak hluboce odporná, tak kluská a bezkrevná, že se neudržel. Lituje každého okamžiku od svého početí až do své smrti. Tak rád by věděl, co se to tenkrát stalo a proč musel odejít. Jantar v jeho útrobách tíží a řeže jako ostré zobáky lačných krkavců. Bárka se opět vydává na svou nekonečnou pouť a on cítí pod jazykem amulet lastory, jež je důkazem její lásky. Házejte hlínu, házejte kameny, ty tamtamy bušící na výkos černého kartonu, je to jediné, co ještě zbývá. Nechce květiny, květiny nikdy neexistovaly. A písně neslyší. Skrometilým jazykem přejede si z ostří amuletu a ucítí chladnou krev. Jen její chuť, tak kovovou a tak známou z nejednoho proniknutí. Propadává se níž a níž, musí to zastavit a nemůže se pohnout. Pak jen lehké kvak. A hvězdnatá obloha se 7 měsíci je tak blízko, že natáhne-li paži, může se dotknout. Bez prostoru, bez lásky, bez naděje. Jen bytí v nejryzejší podobě. Sám se sebou, ve své opuštěnosti, na věky věků rozmlouvajíc s měsícem, který kdysi patřil k jeho planetě. Po celé věky mu nabízí ruku, chladnou, vlhkou, bezkrevnou. Osahává jej a lačně líbá, vrať se! Avšak sám není schopen udat směr, odkud by se rád vrátil na věčnost. Okoralé rty, vlasy slepené tukem laní, které uštval, vousy a sliny a zbytky slov, ve vyzáblé nahutě na břehu toho, co bylo oceánem a teď je zoufale prázdné. Natahuje své bílé tělo k něčemu, co bylo nebem a teď je zbytečně přeplněné. A jenom synalé měsíce, opuštěné svými planetami, jsou svědkem jeho nesmírné, zbytečné, vypoulené námahy. Snahy spojit oceán alespoň s jedním z měsíců a zamezit pravidelnosti, nudě, stereotypy. Přetrhnout ten věčný rituál přílivu a odlivu duší a těl a ohňů hořících kdesi za rudým obzorem touhy a bezedného zápasu.